zeptat tak váš, ty vláže. Ty jo, vy jste to. Jestli se vrátí, no povídej. Takže koze. To za... Nic! Poslední věc, bude to asi dražší. Dneska nikdo neobejmu. Budi Michala. Ten zády. Selling.
a mezi hra. Má sice propálený kotel, ale je tady. To mi hlásil ráno, že má propálený kotel. Vážení pánové, k dnešnímu projevu jsem si vybral jako motto část málo známé Haškovy básně, která zní asi takhle. Při povinnosti věrně uplnit spěch své vlasti hrdý rek, z toho se odpíchnu na to, co je vaší povinností. Vaší povinností je bojovat čestně, dopíjet piva, neprat se a přejít přes Karlův most. Kdo ho nepřejde, je považován za dezertéra. Pokud budete ve skupině, zrušte prosím krok, abychom neohrozili tuto vzácnou památku. Sláva! Za tu skupinu, která byla u toho prastarýho memoriálu Matěje Kuděje ze 70. 60. 70. let, promluví zde přítomný jeden z pamětníků, Richard. Další bratři! Jsem rád, že jste se shromáždili v tak hojným počtu a chtěl bych upozornit na dvě mimořádné chvíle, které vás čekají. V hostinci u Kocoura byl založen nový neregistrovaný spolek Kocour Tobě. Všechny vás určitě rádi uvidí. A posléze je možné navštívit výstavu Richarda Vráska, to jsem já. Ura! Jako člen skupiny Beznadějí a průkopník z uměleckého směru Opilismus vystavuju v Prokopské ulici číslo 8, což je po cestě. Takže zdar vašemu činění a zdraví Játra. Přátelé, dále bych promluvil k vám, ať máme někoho přímo v přízně. Prasinovec, nefalšovaný prasinovec, krev, Zdenka, Matěje, Kuděje, Honza Kuděj, sláva. Sláva! Aby vám to dneska všechno vyšlo tak, jak si přejete. Mějte se pěkně. Přátelé, dále my jsme přistoupili k dekorování některých zasloužených účastníků, tak jak to vždycky každý rok provádíme. Letos na úvod by jsem chtěl vyznamenat medaili šikovatele memoriálu tebe. Františka Všetičky, Františka Všetičku, kdo máme? Františku! Františku! František se šikuje. Tak to je dobrý. František je napravo. František se nám schovává. Františku! Roma, Kuděj a ne... Kuděj a ne... Krása, kuráže. František jej napsal na motivy života Matěje Kuděje, inspirován i akcemi, zejména v Olomoucký, který se vážou na Matěje Kuděje. Já bych při této příležitosti ho chtěl vyznamenat medaili teda šikovatele memoriálu za tento záslužný čin. A přátelé, kdo letos zvítězí, čeká na něj cena v podobě těchto hodnotných knih síly Pivrce. Dělat já teda, jo. Já se si upřed. Prostě. Děkuji. Tak se zadáš. Ono ne, ono je v
vždycky dobře, když člověk má za sebe nějakého plnohodnotného zástupce. Takže já jsem měl dekorovat a já měl mluvit, tak my si to přehodíme. Prosím vás, František napsal neuvěřitelnou knihu, neuvěřitelnou, protože jsme nikdy nevěřili nikdo tomu, že František, když řekl no, o tom člověku, by se stalo za to něco napsat, že to fakt vznikne. František to napsal to krásně, protože to je spisovatel. Nositel řádu Zlatého lva, který získal za literaturu Polsku. Něco takového. Já bych chtěl, aby vám k tomu něco vypadlo, protože je překrovaný. Většina už vás tu příští. Bohužel náklad je rozebrán. Bylo 100 000, my jsme to reklamovali. Včera se to představilo, co tady poslední tři dní. Halos! Vyjadři mě iniciátor celé akce. Já až Bohu podlehl. Když to napsal. On ji chválí. Doteďka ju nedočetla. Proto oni vydávají. My máme malý záchod. No. Já bych byl strašně rád, kdyby ji dočetl. Dále bych chtěl dekorovat Markéta Kabrnová. Markéta Kabrnová, též známá pod uměleckým jménem Boženka Němcová, se velmi zasloužila o tradici memoárálu Matěje Kudě jako jedna z prvních dam v historicky velmi věrném kostýmu se vydávala na trať a je autorkou nebo držitelkou zatím nejhodnotnějšího časového výkonu. Skončila by tom z memoriálu na třetím místě. Velmi podporuje ve své činnosti našeho webmajstra Milana Kabrnu. A proto dekoruji medailí šikovatelé. Nepropíkou kozu. Sena Kvítková. Ano. Jsem tak pojď. Získala medaili šikovatele memoriálu. Je to drží jeden český rekord. Nikdo nenajezdil za účelem zúčastnit se memoriálu Matěje Kudě více kilometrů, ať chlap nebo ženská, než zde, Svena Kvítková z Opavy. Proto ji dekoruji medailí šikovatele memoriálu. Sláva! Dále bych chtěl poprosit Michale, pardon. Měl být jeden stůl zabraný pro naší akci. Měl by být i potom u parlamentu stůl. Zase zopakuju pravidla. A prosím, poslouchejte, vždycky pak někdo říká, že ne, dobře slyšel. Takže neběhá se. Rychlý krok samozřejmě možný. Hlídka odchází z hospody vždy společně. Tříčlená hlídka pije dvě velká piva, čtyřčlená tři velká piva. Pokud jsou u toho dámy, pětičlená hlídka čtyři piva. Nejsou povoleny... Normální, ne malý. Nejsou povoleny... Však pojď se mluvit. Nejsou povoleny kořalky. Zdůrazňuji, pouze pokud někdo má od lékaře zakázáno pít pivo. Nedostal jsem žádnic takového letos, takže kořalky, můžete si je přidat, ale místo piva nenahrazovat.
cíli u pivrnce. Hlídka končí v okamžiku, kdy dopíjí druhé pivo. Kdy ho postaví na stůl, v tom okamžiku si tam nechá potvrdit čas. Jako vždycky, nešvindluje se, poctivě si každá hlídka zapíše čas. Vyhodnocení u pivrnce celého ročníku bude ve čtvrt na deset. Hlídka, hlídky, které tam budou, vítězná hlídka by tam měla vydržet. Pokud se vám bude zdát, jako v loni někomu, že mu tam smutno jako u pivrnce, cítí tam opuštěný, neváhejte, jděte do protiproudu, vraťte se na trasu a pak se zase můžete připojit k pivrncovi. Zpívání u Orloje je dobrovolný. Letos bychom se pokusili tam sejít, dávám v plén čas 7.30. Co vy na to? Ráno. 7.30. I ráno je možnost. Čili večer, večer i ráno. U pivrnce se platí, prosím vás, z ruky do ruky. Pivo platí se hned. Vaří se tam až do 11 hodin, takže v tomto případě můžete být v klidu. Jinak si myslím teda, že jsem už na nic nezapomněl. Přistoupíme k losování. Jo, tady ještě Šiškovák se nám hlásí. Vystup. Já bych vás poprosil o jednu takovou drobnost. Jak víte, každé narození se má pořádně zapít. Já se včera narodil v 1703 Ferdinand. Já poprosil, aby každé pivo, které si dáte, bylo na zdraví Ferdinanda. A bude placený. To se pak, víš co, to nejde to, že jo, jdeme po družstvech, ale myslím si, že na závěr u pivrnce se určitě nějak domluvíme. Ale poprosím vás, abyste prostě stěl každé pivo, jde na zdraví Ferdinanda, budu mít 100% jistotu, že bude tak neuvěřitelně zdravý, jako málo kdo. Děkuji. Jenom jít si s ním. Budete to pivo dopíjet, tak při tom posledním loku myslete na to, že dneska má náš meziplanetární prezident Jumar, který sem jezdí každý rok, taky narozeniny a je v Norsku, protože slaví narozeniny svého tatínka 95 let. Tak ten poslední doušek, jak budete zvědat, se podívejte takhle k Norsku a na Jumara, jo? On teda velký hřích, jako Jomar mi telefonoval, já jsem úplně zapomněl teda vyřídit zdravici od našeho planetárního prezidenta společenství, takže Jomar vás samozřejmě zdraví. Potom ještě prosím vás, jsem zapomněl na něco, já jsem ještě vystoupit Laci Polgár a Mikloš Orvoš. Přátelé, toto jsou naši dobří Maďaři. Vás říká, ne každý Maďar může za to, že je Maďar. Já bych chtěl i je ocenit. Laci je dlouholetým propagátorem české kultury v Budapešti. Mnozí ho již znáte, už tady minulosti taky dostal medaily. A s předstihem teda byla darována, protože byl letos už na bojích v Přemyšli a na Ukrajině, takže s předstihem mu byla darována čepice. A Mikloš Orvoš, Orvoš znamená teda maďarský lékař, máš? Ty nemáš? Jo. A Mikloš je rovněž velkým propagátorem české kultury v Budapešti. Pokud někdy vyrazíte do Budapešti, Mikloš tam má síť českých hospod, kde čepuje výhradně české pivo. V jeho hospodě u Hrabala najdete na čepu 8 českých piv. A pozor, 80 druhů lahvového. Mikloš vše poctivě si dováží, pro vše si jezdí. A ještě zahambuje nás, Čechy, že si nevážíme svého kulturního dědictví a mohutně podporuje literaturu kulturní dědictví Pohrabalovi
zejména Nymburk by mohl vyprávět. Takže já bych oba dobré Maďary chtěl přivítat teda naše společenství. Vyprávat je teda jako členy společenství Matěje Kuděje a Miklošovi, nemáš ten návis, daruji vzor, originál Dýka Machlinger. Jestli ještě Maďaři nám chtějí něco říct. Ale maďarsky, jo, maďarsky. Tak něco maďarsky. Fondbeas nám bych to lhoznal. Kedves barátaj, milí přátelé. Két mondatot szeretnék csak mondani, ilyen dvě věty bych chtěl říct. Poprvé, először szeretnék megköszönni a meghívást és a szervező munkát a kedves barátoknak. Poprvé, chtěli bychom poděkovat za organizační práci a za pozvání milému kamarádovi Kiliánovi. A po druhé, jak Josef Švejk říkal, že to už víte, protože v minulém roce jsem tady byl sám a letos počet účastníků, bojovníků, maďarských bojovníků už duplikoval, protože my jsme už tady dva. Josef Švejk měl pravdu, že některý Maďar nemůže za to, že Maďar. Přistoupíme k losování pořadím Mariko. Takže každá hlídka si vylosuje pořadí jednička, čtyřka, sedmička. Prosím vás, a znovu bych chtěl podpořit, co říkal duchovní otec. Přejít Karlovu most a vítězem je v zásadě každý, kdo absolvuje celý kurz. Takže můžeme. Ano. Máme bojový zástup. Se to zebrali, kluci. Se říká, vám loníme ve spodu. Jsme chtěli všechno hrát.
že policista. Ale my jdeme... Rokovi, rokovi, ale potom jsou procházky. Ale nás to asi pozvej, že potřebujeme kasy. Tam je jinak 110. Přátelé, pojďte. Jo, jdeme. Skoda se to jenom. Vidíte, no. Jo. Jo, ale je to tak, jo. Je to super, že je další.